jste někdy uvažovali o tom, že si pořídíte domácí meteostanici, tedy že se nebudete muset spoléhat na předpovědi počasí, řekněme, z televizních zpráv a budete se moci spolehnout na reálně naměřené údaje u vás doma nebo ve vašem nejbližším okolí? Potom tady pro vás mám vynikající tip na profesionální meteostanici Sencor SVS 9300. Co všechno umí, co všechno má v krabici, jakým způsobem funguje, pojďme ji rozbalit a tohle všechno vyzkoušet. Z hlavního obalu na vás vypadne takováhle kartonová krabice, na jejím vrchu vás asi nepřekvapí návody k použití, dále tu najdete bílou papírovou krabičku, kterou když otevřete, tak uvnitř najdete napájecí adaptér. Tenhle ten napájecí adaptér slouží k tomu, aby napájel hlavní jednotku meteostanice, což je vlastně takovýhle zobrazovací displej, řekněme tabletového typu s ovládacími tlačítky na spodní straně a s ovládacími tlačítky ze zadní strany, který můžete pomocí otvoru přišroubovat na zeď anebo pomocí dalšího dodávaného příslušenství, čili takovéhleho plastového stojánku, úplně jednoduše kamkoliv postavit, řekněme na poličku, na botník, nebo tam, kde prostě budete chtít sledovat meteorologické údaje. Abyste nějaké údaje mohli sledovat, musíte je naměřit. Samotná hlavní jednotka má vestavěné senzory, které dokáží změřit teplotu a vlhkost u vás doma, tedy uvnitř místnosti. Ovšem do meteostanice potřebujeme dostat ještě údaje zvenku. A o ty se postará další část příslušenství, kterou vytahám postupně v jednotlivých dílech. A to je tento senzor 5 v 1. Název 5 v 1 úplně jasně říká, že tento senzor dokáže měřit hned 5 veličin. Je to rychlost větru, je to směr větru, je to tlak, teplota a množství srážek. Tento senzor můžete pomocí jednoduché montážní sady připevnit na stojánek, buď nastojat to na pevnou podložku, nebo potom takhle bočním úchopem třeba na stěnu, a nebo pomocí dalšího montážního adaptéru, například na zábradlí vašeho balkónu. Samozřejmě v balení najdete i veškeré montážní příslušenství, jako jsou šroubky a matičky. Pak už stačí jenom senzor 5 v 1 umístit někam ven, tedy někam, kde bude dostatečně vystaven všem meteorologickým jevům, které chcete měřit, tedy především větru, dešti, a propojit senzor s hlavní jednotkou. Toto propojení probíhá bezdrátově a funguje na vzdálenost až 150 metrů, tedy 150 metrů ve volném prostoru. Pakliže vám v cestě budou stát metrové zdi, ta vzdálenost se zkrátí. Ovšem při všech testech jsem vždy došel k tomu, že vzdálenost je naprosto dostatečná. Čímž trošku předbíhám. Tedy pojďme umístit senzor, pojďme zapnout hlavní jednotku a pojďme se podívat, co všechno meteostanice umí. Senzor 5 v 1 už stačí jen pečlivě smontovat, tedy spoje upevnit za pomoci šroubků, které najdete v balení meteostanice, a do slotu na jeho spodní části vložit 3 tužkové baterie pro napájení. A pak už je potřeba jen senzoru najít to správné místo. Rozhodně nemůžu doporučit to, abyste ho jen tak někde postavili, přeci jen by měl odolávat větru, dešti. Ne, že by bez upevnění nefungoval, ale mnohem spolehlivějšího bude například přišroubovat na pevnou podložku, případně ho pomocí přiloženého adaptéru připevnit například na zábradlí. A můžete začít sbírat údaje. Hlavní jednotku pak doma připojíte k napájení a rozsvítí se před vámi barevný displej s úhlopříčkou 13,8 cm, který si navíc automaticky upravuje jas podle okolních podmínek. Pokud chvilku počkáte, jednotka se sama spojí se senzorem a zároveň si sama nastaví i aktuální datum a přesný čas pomocí rádiem řízených hodin. Jednotka jako taková vám pak dokáže zprostředkovat všechny naměřené hodnoty, tedy teplotu a vlhkost uvnitř místnosti i venku, informace o síle a směru větru, informace o tlaku, množství srážek, datum, čas nebo třeba nastavený budík. Meteorologické informace pak dokáže zobrazit i v souhrnech nebo zpětně, například srážky a změny tlaku i v přehledných sloupcových grafech. Můžete si nastavit i výstrahy před náledím nebo při překročení zvolené hodnoty kterékoliv veličiny, tedy tlaku, teploty a tak dále. Na základě změn teploty a tlaku vzduchu ale meteostanice umí vytvořit i předpověď počasí na 12 nebo 24 hodin. Pokud tedy hledáte spolehlivou rosničku, jmenuje se Sencor SVS 9300.